Těšte se na neděli plnou komedii. A nyní opět salát z Krista od Mela Gibsona na kanále Křesťanská mrkev. Jo, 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 vychutnejte zprávy. Největší SA hip-hopu se valej do Springfieldu. Na hustým koncíku jménem Vražda pro život vystoupí Super Queer Crew, Romeo Šmé, MC Almara, DJ Tintil Vantil a muž roku podle časopisu Střelné zbraně Alcatraz. Alcatraz je hustej týpek, fakticky mazák. Ty od fotra si měl sít z povolení řádný, jenže máma řekla ne, takže teď už nemá žádný. Nehádej se smárč, jenom ztrácíš čas. Tvé lži jsou průhledné jako nabalení plast. Můj mazánek ty odpor nesmí klást. Mazánek, mazánek, mazánek. Benefiční koncert Vražda pro život. Zákaz vstupu v barvách gangů, kromě červené. Mám tu kopu, zlatou kopu, to si mlsně brousej zuby, na to až si narej, žijou barvy zlato z mojej huby. Stačí slovo, je hotovo, schodí hadry všechny čuby. Sakra!